Zase, abyste každý dodržel teď zasedací pořádek, protože jedeme na Hangover Party 2. To znamená, že se můžeme těšit, že nás něco čeká. A to znamená, že naše oslavenkyně zaujme svoje první křeslo pod příkladem. Tak. To je nádherný. A vy si klidně k ní můžete sednout, pojďte jí doprovodit, to bude hezký. To já si myslím, že budete mít hezký holky fotky. Každopádně, prosím vás, všichni se někde usaďte, pohodlně se. Hlavně, abyste každý měl dost pití, protože my tady dneska nerespektujeme dehydrovaný lidi. Dehydrovaný lidi vždycky umřou dřív. No, to je krásný. Hele, a ty se zbála, že ten zasedací pořádek nebude fungovat. Každopádně dneska vás čeká, a ne, prosím vás, Peťo, hele, strašně se mi líbí s tou finkou, ale co kdyby se fičil někam sednout? Kocourem. Peťo, tím, že mi ukazuješ zadek, to neznamená, že si nikam nemůžeš sednout. A ano, máme tady první mluvu. Jestli on tě trošku nepokouší tou prdelku. Ale ty jsi nějak stichla. Takže dámy a pánové, oč tu běží. Můžeme se dneska těšit, že nám přijeli manekíny, ale obrovitánský manekíny, pánové, mají co ukázat prej. A ještě k tomu sestava. Mám tady napsáno vedle, ale já to radši nebudu ani číst. Milano, New York, Japonsko, Tokio, jo, nějaký šikmí a tak dále. Tam jsou prý mužatky, to půjde. Každopádně, já nevím, jak jsme na tom, jestli jsme už připravení. Jsme připravení. Ale víte, že jde dámská přehlídka. Aha, tak jste připravení a jedeme. Jedeme, pojďte na to.
nový model. Takže teď ty modely jsou takzvaný a teď přichází sex modný triko. Takzvaně štěpňů se má kanáec. Vždycky jsem sexy. Takže to je triko pro tu se má kanáec. Říkáme jim stežáky. Vítejte, my z 2013 stežáky. Ano. I když máte jinou protézu, může se stejně hodit. To je asi fotbalová paní, která chytla kačera a nemůže ho vyndat. Děkujeme, to je všechno. Kdybyste měli zájem, Lucie Halanová otevřela nový shop s endoprotézama, košilkama, můžete po skončení show kontaktovat Luci a ona vám ráda poradí a samozřejmě můžete nakoupit u ní v shopu krásné věci. Můžete vidět, předvádí se v New Yorku, v Tokiu a nejmenší doprovází celou show. Děkujeme, nashledanou. Lolinka odchází, ahoj Lolinka.